Pouhých 10% z narozených psů si najde trvalý domov. Velryby modré mohou plavat až rychlostí 32 km za hodinu. A hlavně. 59% středoškoláků touží podnikat za účelem svobody a peněz. Jsou ale peníze to, proč byste se měli podnikavost učit? Ano i ne. Peníze vám totiž vaši hrdinové začnou dávat až tehdy, když jim fakt s něčím pomůžete. S tím, že chcete peníze, nikomu nikdy nepomůžete. Když budete dobře znát potřebu vaší cílové skupiny, až potom vám rádi zaplatí. Peníze vás ale budou potkávat, i když vyloženě nechcete vydělávat, ani vlastně moc nechcete podnikat. Příjmy a náklady, ty jsou úplně u všeho. Ať už se jedná o firmu, neziskovku, nebo o zaměstnance. Každý dostává zaplaceno a nějak ty peníze zužitkovává. Zužitkuje. Nějak ty peníze rozhazuje. Utrácí. Nějak to utrácí ty peníze. Když financím rozumíte aspoň trošku, vyhnete se hrozně fuck upům. Nemluvím tady ale o tom, že máte znát všechny daňové zákony, podvojné účetnictví a všechny tyhle jiné zapovězené kouzla. Potřebujete základy, který fakt upotřebíte. Říkejme tomu opravdu užitečná matematika. Podnikavec peníze potřebuje, ať už dělá úplně cokoliv. Samozřejmě, věci se můžou dělat i zadarmo, když vlastně jediné, co vy do toho projektu dáváte, je váš čas. No jo, to ale taky něco stojí. Pokud třeba pracujete na počítači, tak cena za vaší práci je třeba elektřina, software, cena pořízení toho počítače, opotřebení počítače tím, jak tam flákáte těma rukama. A nemluvím ani o tom, že potřebujete někde bydlet a z něčeho žít, jako konzumovat třeba jídlo a pití. Plus samozřejmě vaše expertíza v oboru. Pokud jste třeba nejlepším zapínačem projektorů na západě, lidi by za to měli připlatit. Vaší motivací mělo být dostat zaplaceno aspoň za ty náklady, který projektu věnujete. Ale pokud samozřejmě vyděláte víc, než jste utratili na nákladech, tak je to bomba. Účetnictví je nutná černá magie každého projektu. Slouží vám k tomu, abyste přesně věděli, jaký máte náklady, jaký příjmy a kolik z nich musíte dát státu. O tom všem se ale dozvíte víc až při hodině. Cashflow je další věc, o který byste měli mít představu. V reálném světě totiž peníze neplatí hnedka. Je to jako když vám kámoš řekne, že vám zaplatí zítra, no a pak ho 3 roky nevidíte. Akorát, že mezi firmama je to úplně normální. Ve světě podnikavců jsou lhůty na zaplacení úplně různý. Může to být dny, týdny, ale i třeba měsíce. Cashflow je to o to, abyste věděli, kolik peněz od sebe budete mít fyzicky v určitý čas. V účetnictví můžete být třeba bohatší, protože se právě prodali 100 000 svých papírových helem. Ale peníze vám třeba můžou přijít až za měsíc. Do té doby vám peníze můžou totiž úplně dojít. A to je trochu problém. Pokud ale účetnictví úplně aktivně nestudujete, vždycky je lepší se o tom poradit aspoň s někým o trochu znalejším. Rozumět ale základům se hodí, aby vás nikdo nemohl nikdy oškubat. Třetina vám to spočítá. Čeká vás totiž hodina matematiky, kterou si sakra užijete. Vy se nic naspamět učit nemusíte, že jo? Máte Google. Jde ale o to, aby se vám všechno to, co se dneska naučíme, vybavilo ve správný čas. Do tohoto levelu vám přeji hodně štěstí.